Acha. Ještě neumřel. Press X ultra read, co to je? Že máš ultra ready, vole. Co to mi jde? Nowhere to run! Já si prdel. Jirko, proč do toho ji hodíš? Jirko, proč jsi do toho šel? Já jsi říkal, že nebudeš jen tak retardovaný, že ti to určitě musíš hrát, no? Dělej. Pojď, Jerzy. Pojď, Jerzy. Kam až vyběhne? Pěkně, Jerzy, pěkně. A no, zleva. Ale vyběhl, no, vole. Tak. Ta hlava tam fakt je, vole. Počkej, flashu, jo? Flashu, flashu, Niko, flashu. Ale zprava ještě jde. Dobrý, zprava. Já jsi to říkal. Ne, že jsem prděl. Mám akáčko. To jsem říct hlavně. Aspect, drop me. Drop me. Ej, ale počkej, já jsem to ty skripty. Okay. Click B, B and click me. Please drop me. Yeah. Ah, thank you. Aspect, já už by ti dropnul. Aspect, again, drop. Yeah? Click B and click on me. Buy it. I eat, vole, jsi retard? I eat. I eat. Rager. Yes, nice. Rager? Ty jsi Rager, jak si vidět. All I ever wanted was to see you smiling. All I ever wanted was to make you mine. I know that I love you. Oh baby, why don't you see that all I ever wanted was you and me. All I ever wanted was to see you smiling.